takže... to jsem tady. Takže ahoj, vítejte u dalšího videa. Tadyhle to video bude, jak si vyrobit pro pečopáky stůl. Já jsem si ho teda vyrobila. A bude, pokud máte od gumiček, takovýhle harbelty, tak máte tu krabičku takovou, no tak si ji ustřihnete. Tak až to budete mít, tak si na to dáte tady leto, nalepíte a teď si vezmete papír třeba a něco na něj napíšete, spíš napíšete. Dáte obrys koule, takže si to takhle vezmete, položíte, budete si to držet, uděláte kolečko. Jako já. Tady. A pak si třeba na to kolečko něco napíšeme. Hello my family jsem si napsala. Vezmeme si teda tadyhleto. A strčíme si to tam. Takhle. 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 A vypadá to teda takhle. I love my family. Psala jsem to teda takhle, jo. A to teda celé video, takže se uvidíme v dalším videu, takže ahoj!